tank. Co to máš? Honzi, nepadal by sám mnou? Tam poletí. No to jsou vysílačky. Uka. No to bude úžasný. Jo, ty budeš volat. Máme jak volat? Pozor. Takhle mají... Dělá to proti tobě, Honzi. Jaký mají dosah? 5 já? Jož, ale a Honziku takovýmhle letadlem lít. Takovýmhle letadlem lítá se tady do Londýna. Honziku tímhle letadlem lítá. Ještě ne? To je balený, ty vole. Jo, tak to rozerval. Honzi, a dáš tatínkovi pusu? Za to. Jo, tak to jo. Já jsem to neviděla, sorry. A mlasklo to hezky. A slezeš mě? Jak je super, jsme tam byli. Na zem ne, to lítá jenom ve vzduchu. Láďo, vždycky jsi byl barmanem, ale to jako zanedbává. To je krás. Já se si Lára byla první. Já doufám, že mě jednou svezeš. To snad není možné. Dělá to něco? Tady to zmáčku? No. Ne, tam je někde čudlíček. Červený. Ne, tam Tady když to tam dělalo, když to Jitka mačkala. Tady je čudlík. Tady to vytáhne. Jak to dělalo, už to Jitka zmáčkala. A nebo to červený. Někde na tom. Má to natáhnout, jako z kolečka. To jenom na se trvá. A nebo jsou vybitý baterky. Ne, tady. Tady zase ne. Má blíkat, ne? Ne, ale Jitě, když to zmáčkala, jak to něco dělalo. Teď to dělalo něco. Akorát, že přetuchu. Děkuji. Ale tady to zmáčkala. Se pak zeptej Jitě. Hele, a tady ti nastupoval, vystupoval. Já si bacha na to. Je, sorry. Hele, Honzi, co tady ještě? Já ještě to dá.